já jsem do něj úplně špinavé. Tam je totiž taková folie, tam je něco taková plastová folie. Ne, na tom to. Nevízdá? Nevízdá, tu nebo nevízdá? Jo, no tak, jako slyšíš hodně, že saje, pak tam znovu jako a když jedeš a většinou od dvojky to dělá, když přerazuješ, vole, tak takový to je bomba, to musíš to bavit. Když jdou po městě, víš, a jako mezi křižovatkama, tak si vždycky stáhne okýnko, protože jako je to slyšet víc, jako víš. Babenka je úkol, je to? Jo. Cože? Normálně já bych takový ty aeropory. Tobě? Ne, babenka chce. Jste dělal sám tohle? Co? Ne, to je originál. Ono to tam mají Johnny a nemá to, má normální svory dolů jako, že má to stupáka taky, ale to tam má jaksi pomačkaný. A to je originál. Děkaj ti hlavně někdo nechytli, tam si něco krást. Kde? Tam mi to bylo. Ale. Taký pánský jméno. Není. Ono to není říct nějak jako Vendy, ne. Vendet, ne, to je taky zvláštní. Vendetka. Vendetka! No. Netož mě, zase mě mamka bude vidět, že to nechlastám. No však právě. Jak na srazu, že? Mami, já jinak nepiju. Reality. Mami, já nechlastám to. To je čistý motor. Ne tohle. Ty převadíš spojitosti. Jak poznáš, co kde je teda? A? Seky se v tom vyznám. Jak jsou 3 koní navíc. Jsem dělal, že jsem narodil. 98. rok? Ukáž, co tam máš? Aspoň to koní, tak tady to tu může mít. A je mi jak převadíš spojitosti. A co má? Ne, že to jsem vlastně. Já přece jenom to Hlava dělá hodně. Tak když jsi hlavě si dáme tam 10 koní, ty vole, 10 pár. Jsme na prsty. Tak jsi si hrál. Ne, já. Já ani nevím. Ještě jsem neviděla ještě. Já jsem nekoukala. Ty si tam ten motor máš, ne? No, vidíš to. Tam zavřené cigány. Máš Netočná. to video, jak jsme byli zavření v té fáři? Paní Halíta, ale hledaj, že jste mě dali mezi sebe. Bolí to pak jo? Já ti ukážu koňskou sílu, počkej. Páně. Mi něco ukáže. Koňskou sílu. Fázel. Nějaká kravina v srdce. Zip má zavřený ještě? Sleduj.